Máme za sebou další zápas a po nepříznivém vývoji v soutěži, kdy jednou jsme prohráli, minule jsme remizovali doma s Ústím, přišel zápas s Jeseníkem a tak se ptám prvního asistenta, trenéra, který v tomto týdnu převzal roli hlavního trenéra pro nepřítomnost Mirka Matušoviče, jak by zhodnotil ze svého pohledu dnešní zápas. Tak jak už si řekl na začátku, pro nás velmi důležitý zápas tady v Jeseníku, protože opravdu po dvou nezdarech jsme už museli bodovat naplno, tak aby nám vlastně neodskočili jako Kozlovice, tak Ústí, takže to už jsme tak nějak vštěpovali klukům hned od začátku do hlav. Já si myslím, kdo tady byl, kdo s náma vyjel na zápas, tak musel být spokojen, výsledek 8-0, úplná nádhera. Já si myslím, že úplně od začátku jsme měli prostě ten zápas pod kontrolou, kromě nějakých asi 7-6 minut v prvním poločase, kdy jsme trochu nechali soupeře hrát. Na soupeři šlo vidět, že je trošku frustrovan z toho, že jsme drželi balon, pak vlastně to i vyústilo červenou kartou v prvním poločase, takže opravdu do toho druhého poločase jsme vstoupili s tím, že prostě musíme kontrolovat hru a to se taky dařilo, takže vlastně Jeseník už se potom opravdu na nic nezmohl. A co naordinujeme našim hráčům do dalších kol? Do dalších kol? No samozřejmě byli bychom strašně rádi, kdyby ty výkony byly podobné, ale takový výsledek, to se stane jednou za čas, takže určitě teď nepřemýšlíme nad tím, že bychom takhle porazili každého. Takže zase pracovat a v neděli musíme porazit doma soupeře a tím pádem se zase úplně vyšplhat na čelo té tabulky. Musíme taky pochvalit pořadatele zdejší, protože vynikající trávník, nádherně připraveno všecko, perfektní zázemí, musí se říct, že opravdu můžeme pogratulovat k tomuto, takže úplná nádhera, my už vlastně jak to dodali minulý rok, tak jsme věděli, že prostě tady je kvalitní pažit a to se zase jenom potvrdilo i přesto, že celý týden bylo nepříznivé počasí, takže tráva připravena úplně nádherně a to nám sedí, jako muslu, které chceme hrát opravdu fotbal kombinační. Takže děkuju za rozhovor a mnoho zdaru. Děkuji.